se u rybníka, tam kde se ančas líká, roste vysoký rákosí. O manuškách jsme si něco řekli a samozřejmě se dají chytat samostatně, protože z názorního vývojí strádí, ale protože my to neumíme, to umí jenom rusové, chytá se to jiné, tak na začátek je strašně těžký si naučit ten třesek. Všude dobrá nálada, chytli jsme rybu, ta nemá chybu, porcuje se na stole, ty starej brachu, zelený saku, je to pravda nebo ne? Můžeš. Dobrý den. V dnešním díle Jak se navazuje marmiška si řekneme něco o přívlači. Marmiška jako taková je velmi chybně zařazená do kategorie přívlač, což je špatně. Nevím, proč ji tam zařadili, protože marmiška má znázorňovat vývojové stádium líhnoucího se něčeho, čehokoliv. Může to být líhnoucí se pulec, může to být vývojové stádium nějaký larvy, nymfy, broučka, mouchy, to je úplně jedno. Pro rybu je naprosto přirozený a tak tedy marmiškou dokážeme chytat jakoukoliv rybu, nejenom přívlačový. To znamená, že budou-li u toho dna, kde tu marmišku vodíme, budou tam hrouzci, budeme chytat hrouzky, budou tam plotice, budeme chytat plotice, ale můžeme na to chytat kapry nebo cokoliv jiného. Marmiška k nám přišla od někud z Ruska, kde ji pravděpodobně vymysleli a u nás už se pomalinku dostává do trendu. Chytáme ji na ultralehké pruty, proto se jí zarazuje do kategorie UL. Ale znovu zdůrazňuji, že to nemá nic přívlačí společného. Můžeme ji chytat horizontálně nebo vertikálně, tedy česky z lodě, pouštěním pod sebe, anebo ze břehu odhozen. Marmiška je vlastně něco, já si třeba z jednou hraju, tohle je kousek kapka olova, kde je háček přidělaný a je tam dírka, kudy přivážeme vlasec. Tohle je třeba marmiška, takže jasně vidíte, že to nemusí být jenom ultralehká přívlač. Samozřejmě marmišku můžeme chytat samostatně, vedením, chvěním se, jako kdyby se něco vylíhlo a chtělo to k hladině, ale můžeme k ní dávat i různý umělý nástrahy. Marmiškou se dá chytat i na pstruhových vodách, kde je zákaz chytání čehokoliv živého, takže k ním dáváme umělý červy, patentky, žížaly, kukly, nymfy, vosí hnízda, larvy a tak dále. Ale samozřejmě znovu zdůrazňuju, není to určená nástraha k chytání pouze dravých ryb. Takže já velice rád chytám laberunce a chytám tlouště, chytám plotice, chytám kapříky. Prostě jakákoliv ryba tam je, tak ji chytám. Dá se chytat tedy plavačkovým prutem, dá se chytat přívlačovým prutem, dá se chytat ultralehkou přívlačí, to jsou pruty do nějakého 1 až 5, 1, 10, 1, 12 gramů. Ale úplně stejně ji odchytám bolonězou, mačovkou, bičem. Prostě marmiška je špatně zařazená. Původem k nám přišla z Ruska a to znamená, že oni vymysleli marmišky, původně to bylo olůvko. Dnešní trend už je, že si ty marmišky dělají z těžkých materiálů. Ten materiál se jmenuje Wolfram, píše se to v katalogu jako tungstam, ale my ji známe pod názvem Wolfram. Takže když třeba vemu nějakou marmišku, která takhle vypadá originál, tungstanová marmiška, je to ten Wolfram, nebo to je mnohem těžší, než olovo a líp se s ním pracuje. Vždycky, když ji vážeme, tak musí být ten háček nahoru, aby pracoval. Znovu říkám, že může mít různý tvary, různý materiály. Na marmišku se používá kapka olova, ale může se použít i měď, patina, stříbro, zlato, bronz. To je úplně jedno. Znázorňuje to vývojový stádium a to je důležitá věc. To znamená, že je jedno, z jakého materiálu je, protože dneska už se dělají i marmišky z uměliny. Tohle je nějaký kousíček skla s něčím a je to marmiška. Ale může to být i kapka olova, která je úplně jinak. A znova, tohle už nepatří do kategorie UL, protože to olůvko může mít 5, 10, 15, 20 gramů. Můžeme na ní chytat sandáty. V dnešní době, co jsem viděl jsem různý na YouTube a napodobně, viděl jsem různý upoutávky na marmišky, kde se chytají 20, 30, ale i 50 gramové marmišky, kde je tam kousek rybičky. Stále je to marmiška. Ale viděl jsem taky, jak se chytají třeba kapři na marmišku. Jak se to vodí různě sloupcem, nemusíte ji chytat u dna. Samozřejmě princip je, jak něco za kamenem se vyjíne a když to znázorníte, jak to chce stoupat z hladině, tak pro tu rybu je to přirozený. Ten pohyb a ona to reaguje a sebere to. A je jedno, jestli je tam zrovna okoun, kapr, sandát, sumec. Ale dá se specializovat na určitý druhý ryb. Samozřejmě tím, že zvolím tvar, zvolím materiál a zvolím hloubku, kde se ta určitá ryba zdržuje.
O marmiškách jsme si něco řekli a samozřejmě se dají chytat samostatný, protože znázorňují vývojový stádium, ale protože my to neumíme, to umí jenom Rusové, nebo prostě chytá se to venku, tak na začátek je to strašně těžký se naučit ten třesek, tomu říkám. Je to něco takového, jako když máte večer v opici, ráno se zbudíte a klepe se vám ruka. Pokud se vám to podaří, máte k tomu dobrý prut s tou správnou špičkou, takový to, jak si to klepe na konci, máte vyhráno. Samozřejmě marmeška jako taková se chytá na jemných vlascích. Pokud nechytáme něco, kdy jdeme na sandáty a máme 22 a chytáme 40 hlavu, ale třeba takhle malilinký marmešky, tohle, tak to chce nějakou osmičku, devítku, desítku, jedenáctku, vlasec. Převážně se chytají flow harmony, když je to v čistý vodě. Ale opravdu jemně. Samozřejmě zase záleží na prutu a na navijáku. K marmeškám jako takovém používáme nejčastěji umělý nástrahy. Protože když to chceme chytat třeba na pstruhových vodách, tak tam je živá nástraha zakázaná. Samozřejmě marmeška s červem nebo s žížalou je bomba, ale kde ji vždycky vzít? Proto existují umělý nástrahy. Dneska se už dělají takové napodobeniny, jako je červ, penka v různých barvách, ale i patentka krvavá, normální, přirozená, žížala. To je opravdu tak věrný, že když to k té marmišce připíchnete, tak žádná ryba tomu nemůže odolat. Ale samozřejmě k ním můžeme chytat i umělý nástrahy, jako jsou různý twistry, ripry, vanža, různý žížalky, anebo smáčky a já nevím co všechno. Perfektně vedená s patentkou malá marmiška, to je třeba tady to, co se mi teď magneticky chytilo k těm nůžkám, to je opravdu bomba. A víme vám to jakákoliv ryba, protože vlastně víme sami, že patentka je základní potrava všech ryb. A když k tomu znázorníte perfektně vývojový stádium, jakože se snaží vylíhnout, nebo že jde k hladině, nebo něco, tak máte vyhráno. Ale jinak k těm marmiškám můžeme připíchnout cokoliv, aby jsme to zatraktivnili. Dokonce jsem viděl lidi, co chytají marmišku a dávají k ní třeba na parmu kousek sýra, nebo tam dáte koníčka, nebo nějakýho broučka. Třeba tady, jak vidíte, to se dá všechno použít, i když to patří do kategorie moškařiny. Ale proč bychom to k ní nemohli dát? Protože už jenom to, že je špatně zařazená marmiška, znovu říkám, že na ní nachytáte úplně všechno. Ty marmišky fakt nemají chybu. A když se to naučíte se to tahat, tak budete úplně v Jiříkově vidění, co všechno za ryby se na to dá natáhat. A zvláště třeba v letních měsících červené cepen, když ta ryba vůbec nereaguje, tak sami víme, že takovýhle malý sousta, že to je úplně bomba. Protože dokážeme, pokud se to naučíme, já chytám jak horizontál, tak vertikál, tedy chytám je i z lodí. A když si zastavím lodí někde v proudu, to je jedno, jestli to je nějaký přítok, potučku nebo vytejkání z nějaké elektrárny nebo něčeho takového. A když tu marmišku použiju, správně ji vodím a dám k ní tu patřičnou nástrahu, tak je to pro ty ryby úplně vražda. To je úplně bomba, to si zachytáte, to vidíte sami. A jdeme vázat marmišku. Umyslně jsem vzal tmavý silný vlasec, který nikdy nepoužívám. Já používám většinou průhledný, ale proti tomu bílému byste nic neviděli. A umyslně jsem vzal obr marmišku, s kterou bych šel na opravdu velký ryby, ale abyste viděli detaily, jak se to váže, tak je to strašně důležité to vidět. Takže, vemu marmišku. Základ je, že vždycky ten háček musí být rotem nahoru. Vždycky takhle. Vemu vlasec a většinou ta marmiška má dírku. Pokud je takhle velká, tak to nevadí, ale když se dělají ty malé marmišky a většinou na to olovo se kápne nějaký cín, nebo tam dávají patinu, měď, bronz, zlato, tak tam zůstane ta kapka a je strašně důležitý mít třeba jedničku vrtáček, kterým strhnete ten grot, protože ten vlasec, který probíhá přes to úpravu povrchovou té marmišky, tak by vám ho vždycky narušil. Takže malinký vrtáček, strhnete grot, to je základ. My to dělat nemusíme, protože já mám holovinou velkou. Takže provlíknu napnutý vlasec. Udělám si na konci smyčku. Přesně tam, kde je očko. Tu smyčku chytnu takhle do toho očka, detail. Napnutý vlasec a úplně normálně navážu háček jednou, dvakrát, třikrát, tady mi to přeskočilo, musí být ovin vedle ovinu, čtyřikrát, pětkrát, šestkrát, sedmkrát, osmkrát, devětkrát, na takhle velkou, radši desetkrát, na malou by stačilo sedm. Podržím a konec, provlíknu tím očkem. Tímto očkem provlíknu a opatrně stáhnu. Tahem, tak a zatáhnu, vypnu.
Tenhle spoj, dorazím až na konec a zatáhnu nahoru. Tak, takhle vypadá detail navázaný marmišky. Vemu nůžky, zastřihnu opět na nějaký 2-3 mm. A já to tady ucvaknu, abych to mohl ukázat. A když se tahá marmiška, základ je, vždycky ten háček musí být nahoru, vždycky. A teď už je jedno, jestli k ní připíchnu twistříka, rypra, rybičku, červa, šížalu, to je jedno co, anebo to chytám volně. Ale celý ten princip je, že háček musí být nahoru. Ukázali jsme si první a víc používaný způsob. Ukážem si druhý, který je takzvaný nouzový, ale dá se použít, abyste viděli aspoň dva různé způsoby. Opět vemu marmišku, vemu vlasec, provlíknu ze zhora zase háčkem nahoru, položím si marmišku a na konci udělám úplně obyčejnou smyčku. Očko, dotáhnu, otočím kolem prstu, tak, a otočím jednou, po druhý. Pokusím se tu smyčku udělat co nejmenší, takže zatáhnu na konec té smyčky a dotáhnu ten vlasec. Tak a tak. Vemu nůžky, mám očko, nůžkama ustřihnu konec. Tak, stáhnu si marmišku zpátky a úplně jednoduše ji vemu háčkem nahoru. Tak. A zatáhnu. Pokud se mi ten uzel podaří, tak, tak. Je to zase nahoru, je to nouzovka. Ale abyste viděli, že existuje ještě druhý způsob. Ukážem si to samozřejmě ještě v detailu.
Marmiška, samozřejmě první je lepší, protože víc drží. Ten druhý je nozovka, když potřebujete smyčka, smyčka máte zmezlý ruce nebo něco takového. Oba fungují, ale první samozřejmě je kvalitnější, lepší. Až na vás někdo vylítne, že chytáte na Marmišku a chytáte jiný, nebo že vám řekne, že to je přívlač, nemá pravdu. Samozřejmě, pokud k té Marmišce použijete něco, co je vyroženě na dravce, tedy tak, jak cituji rybářský řád, kde je napsáno, že nesmí být žádný vrtulky, nesmí tam být žádný třpitivý věci nebo něco takového, když to nepoužijete, tak to vůbec nemá s přívlači nic společného. O čem se sami přesvědčíte, protože když půjdete někam na vodu, jedno, nejlepší je to zkoušet na vodách typu Berunka, Lužnice, Nežárka, prostě vody, kde můžete zabrodit a kde je mělko, abyste viděli, protože základ té marmišky je naučit se jí vodit, to znamená vyzobávat za kamenama. Když půjdete někam, kde je 5 metrů vody a odhodíte, tak jí, vy musíte vidět ten pohyb. Nebo to taky funguje na křišťálově čistých vodách, jako je třeba jezera nebo na pískovnách, kde vidíte, kde se musíte naučit ten trhavý pohyb a nejenom, že budete trhat špičkou, ale musíte vidět, jak ten konec funguje. No a pak uvidíte, jak je to velice účinná zbraň na všechny ryby, to není jenom na dravý. Takže když na vás někdo vylítne, že máte marmišku, na který máte připíchlou žížalu a že vláčíte, tak nemá pravdu, protože nevláčíte. Takže držím palce a v nějakém z dalších dílů se s váma těším. Ahoj. Na vodě a sluníčku takzvaně oxidovat. No. Já se to nevím, jestli to chemik, ale prostě já to říkám patinu, že je jedna z nejlepších nástrojů, co mám na světě.